Přestože jsme chtěli hrát aktivně už od začátku, tak ten první poločas se nám nevydařil a tam jsme byli málo odvážní, málo jsme se nabízeli, málo jsme hráli s míčem a myslím si, že zaslouženě jsme prohrávali. Nicméně v tom druhém poločase se nám podařilo vyrovnat díky zvýšené aktivitě a obě mužstva hrála ve vítězství až do konce. Tam jsme byli trošku šťastnější než Jablonec, ale musím sportovně říct, že mohl vyhrát Jablonec, mohli jsme vyhrát my, ale hrozně si cením toho, že se nám podařilo ten zápas otočit a říkám, rozhodující proto byla ta odvaha hráčů, která rozhodla. Klíčový utkání nás ještě čeká, ale máme to ve svých rukách asi tak. Ale bylo to mimořádně důležité utkání, protože já jsem byl 100% přesvědčený o tom, že Olomouc vyhraje se Znojmem a zcela upřímně říkám, že si myslím, že ten stav, prostě, který je okolo Znojma, že to narušuje trošku regulárnost soutěže, protože prostě hrát s ním teď je něco jiného, než hrát s ním na začátku. Myslíte tam jasnost kontu stadionu, jestli přesně tak. Díky stadionu, že beru to vůbec. Teď to mají soupeři, to má jako vyjel, ale to zaší. Jako to mužstvo podle mě ví, že realita je taková, že se stupují. Že? Tak, ač to nedělám moc často, tak dneska jsme trošku museli v poločase zvednout hlas a to mužstvo trošku vyborcovat. Máte pravdu. Říkám, nám tam chyběla odvaha, takhle jsme nemohli uspět zápase o záchranu a bylo to málo. V první řadě, než se pustím do hodnocení zápasu, jak jsem ho viděl já, tak chci poděkovat mým hráčům, že mi dovolili takhle se rozloučit s Jabloncem a s tou sezónou. A musím tím jedním slovem dodat, že jsem rád, že se blíží konec, že s některýma hráči už nebudu muset nikdy spolupracovat, protože mě to stojí úsilí. Na druhou stranu je mi obrovsky, mísají se ve mně pocity, prostě to ani nemůžu pustit do novin, lítost, smutek, naštvanost, že jsem účasten toho, a jednoznačně jsem toho účasten, že jsme se v posledních dvou zápasech jednoznačně a nikomu to nevysvětlíte, že jsme se svezli prostě s touhletou ostudou, že prohráme dvakrát s týmama, který potřebují nutně vyhrát. To je tak k těm mým pocitům, co se týká zápasu, tak jednoznačně jsme chtěli vyhrát, do 60. minuty jsme diktovali tempo hry, byli jsme jasně lepší, bohužel ve finální fázi, i v té přechodové jsme byli nepřesní a to nás stálo více brankové vedení a samozřejmě s gólem nevím, co se s hráčema stalo, najednou jsme začali hrát hurá fotbal a to, co jsme dovolili Bohemce při obou gólech z naší pravé strany, to se prostě blize nevidí, ale je to obrázek toho, co nás provází celou sezónu, takže dneska jsme se porazili sami a omlouvám se všem fanouškům, protože to je ostuda.